Myslím si, že je to opravdu jako úkaz této doby. A já jsem na něm vyrůstala, takže moje maminka je prostě gotofilkou, takže veškerá jeho vystoupení a koncerty v televizi jsem samozřejmě zhlížela. A kdy mě Karel Gott naprosto šoknul a udělal mi nesmírnou až vesmírnou radost, bylo při mých 34. narozeninách, kdy jsem od něho dostala obraz. Obraz, portrét jako mě a Ivanky. A tím spíš jsem měla z toho obrovskou radost, protože ono je o Karlovi známo, že obrazy moc nerozdává. Karel Gott sa dnes dožíva jubilea a ku gratuláciám sa prostredníctvom nás pripojili aj jeho spevácké kolegyne. Protože Karel Gott miluje svoji profesi, tak mu přeji, aby i nadále svým zpěvem dělala radost spoustě lidem. Protože miluje svoji rodinu, tak mu přeji, aby byl stále obklopen láskou svých nejbližších. A protože Karel miluje život, tak mu přeji, aby i nadále mu chutnal tak jako doposud. Ať žije Karel Gott.